Drama jsem nazval Těžký týden referenta Kuberta. Ano, cítím se jako Kubert. Pondělí. Kubert! Cože? Nepřišly gumičky? A to mi říkáte teď, když jsem nechal udělat nálev. Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že nepřišly gumičky? Cože? Dejte mi Hyvryse. To je Hyvrys? Jo, tak vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mlčí? No tak to je konec. Z toho mě může dostat už jenom Staník. Zavolejte Staníka. Buď zdrav, Kuberte. Dneska se nám zvlášť pověd nálev. Ochutnej. Všecko vylejt. Tomu nerozumím, Kuberte. Vždycky si ho měl tak rád. Co je s tebou? Nepřišly gumičky. To znamená... Všecko vylejt. Všechno vylejt, ano. Všecko? Všecko. Kuberte. A ty víš nejlíp, jak mám nálev rád. No. Staníku, jsem na dně. Z toho mě můžeš dostat už jenom ty. Tak začni. Rád, Kuberte. Začni. Čím mám začít? Šutkem. Ne, stop. Zkus se Donalda. Ne. A co, Čulibrk? To neznám. Kuberte, Čulibrka jsem ti ještě nedělal. Ne. Tak to si teda pošmákneš, Kuberte. To jsem zvědav. Tak Staníku, to je zatím to nejhorší, co jsem o tebe viděl. To je všecko, co máš? Pak už jenom o zembou. Tak sebou flákni. Vypadni a všecko vylej. Úterý. Kubert, cože? Nepřišly gumičky? A to mi říkáte teď, když jsem nechal udělat nálev. Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že nepřišly gumičky? Cože? Dejte mi Hyvryse. To je Hyvrys? Jo, vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mlčí? No tak z toho mě dostane už jenom Staník. Zdavlujte Staníka. Buď zdrav, Kuberte. Dneska se nám zvlášť pověd nálev. Ochutnej. Všecko vylej. Tomu nerozumím, Kuberte. Co je s tebou? Nepřišly gumičky. Čím mám začít? Začni šotkem. Ne. Zkus Donalda. Ne, taky ne. Co Čulibrk? Co to je? No. Tak to je zase to nejhorší, co jsem u tebe viděl. To je všecko, co máš? Pak už jenom o zembou. Tak sebou flákni. Vypadni a všecko vylej. Středa. Kubert, cože? Nepřišly gumičky? A to mi říkáte, když jsem nechal udělat nálev, dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že ne... Dejte mi Hyvryse. Cože? Jo, vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mlčí? Zavolejte mi Staníka. Zdrav, Kuberte, ochutnej. Ne, všecko vylejt. Všechno? Tomu nerozumím, proč? Nepřišly gumičky. Čím mám začít? Začni šotkem. Zkus Donalda. Co Čulibrk? To je zatím to nejhorší, co jsem o tebe viděl. To je všecko, co máš? Pak už jenom o zembou. Tak se mu vládni. Vypadni a všecko vylejt. Čtvrtek. Kubert, cože? Hrachovou, cože? Hyvryse, cože? Počítač, co? Staníka. Zdrav, Kuberte, všechno vylej. Všecko a začni šotkem. Zkus Donalda. Čulibrka, vynek, flákni se mu vypadni. Pár.
mi rovnou hyvryse. Cože? Gumičky přišly? Zavolejte mi Staníka, ten bude mít radost. Zdrav, Kubrte. Staníku, dneska mám obzvlášť chuť na nálev. Dal jsem ho vylejt. Cože? Právě jsem ti chtěl oznámit, že gumičky přišly. Přišly. Ty jsi dal vylejt nálev? Teď víš, jak ho mám rád, no. Co jsme se spolu napili. No, je. Staníku, Staníku. Tak, Šotka? Ne, Staníku, ne. Šutka převezme Hrachová. Kubrte. Donalda Hyvrys. Kubrte. Sulibrka si udělám sám. Kubrte. A ty máš padáka.